Dobrý den, já jsem si dneska k debatě u piva bez piva pozval kamaráda Roberta Šmída, se kterým se léta bavíme o developerských projektech, o bydlení, o dostupnosti bydlení a o mnoha tématech, protože jsme za ty roky už opravdu přátelé, tak si myslím, že když dneska povykládáme o tom, jak se v našem okrese Mikulov, Břeclav, Ústopeče, v našem regionu bydlí, jak se dá zajistit bydlení, tak ta debata by mohla být zajímavá. Nicméně, Roberte, ahoj. Čau, nicméně, začal bych ještě takovou trošku z jiného soudku, protože vím, že tvoje realitní schopnosti jsou i v zahraničí a vím, že pobýváš ve Španělsku. Tak jak je teďka ve Španělsku? Jak se tam žije? Ve Španělsku musím teda říct, že jsou věci, které bych nechtěl, aby tady fungovaly, protože nejoblíbenější slovo je zítra. Jo, prostě já kdybych tady začal vykládat historky, když jsem si tam objednával firmy, co prostě naslibovali a prostě doma čekáte jeden den, dva dny, potom uběhnete tam znovu vlastně buď do toho obchodu nebo prostě k tomu, to si už mě tu službu poptáte a ten vám řekne znovu zítra a vlastně jenom čekáte. Takže, ale na druhou stranu zase musím říct, že španělský systém prostě je propracovaný v tom, že třeba sousedí se vám nemusí vyjadřovat ke stavebnímu povolení, jo, prostě v daních třeba máte zaplacené popelnice, nemusíte platit dálniční známky, jo, tak je tam hodně věcí, které mě zase berou k zamyšlení, proč ty lidi to mají takhle jednodušší a určitě bych si dokázal některé věci ze Španělska představit i tady v Česku. Super. Já vím, že tvůj přesah tady není jenom regionální, ale i ve větších městech. Nicméně já jsem senátorem za region Břeclavsko a zajímá mě, jaký je teďka aktuální stav na trhu bydlení. Tak co mě řekneš teďka vlastně k tomu realitnímu trhu v našem nejbližším okolí? Takže já díky tomu, že mám realitní kanceláře v Hustopečích, Mikulově, Břeclavě, tak samozřejmě to dokážu tu situaci vyhodnotit. Protože každý se mě ptá, proč jsem ty realitní kanceláře měl 25 km od sebe. A já vždycky jsem říkal, ty oblasti jsou tak rozdílné, ty úřady jsou tak rozdílné, ty lidi jsou tak rozdílné, protože musíte těm lidem být prostě nablízko. A prostě je to potom o tom, že znáte ty souvislosti, znáte ty čísla, znáte data. A kdybych to teďka zhrnul vlastně tady ty situaci, která se konečně začíná zlepšovat, protože měli jsme tady covid, měli jsme tady válku na Ukrajinu, která ještě samozřejmě pokračuje. Měli jsme tady inflaci, vysoké úrokové sazby. Takže teďka po třech letech prostě začíná trh pomaličky ožívat, ale je to doopravdy pomaličky, protože samozřejmě úrokové sazby se furt prostě nehýbou tam, kde byly, že byly 2%, furt se kolem 5-6%. Ale co je de facto takové to, co by ten trh vlastně pomohlo rozhýbat, že prostě není tady dostatek kvalitních nemovitostí, a že se nestaví. To je největší problém dnešní doby. Takže lidi by chtěli nakupovat, lidi mají, ale prostě ty ceny jsou tak vysoké, že si to ty lidi nemůžou dovolit, takže momentálně ten trh se posunuje, ale velmi pomalu. A když se podíváme na naše Břeclavsko, na náš region, tak co tě napadá, jak bychom mohli pomoct docílit dostupnosti, lepší dostupnosti bydlení? Té dostupnosti samozřejmě by se dalo, je to kombinace hodně takových faktorů. Největší problém dneska, všichni lidi by chtěli stavební pozemky. Stavební pozemky, když to řeknu, jestli je to v Břeclavě, nejsou. V Mikulově nejsou. Jo, prostě v Ústopečích tam teď město chystá lokalitu, kde prostě bude formou dražby prostě nebo veřejné nabídky vlastně prodávat. A samozřejmě lidi by chtěli stavět moderní bydlení, vlastně aby byly energeticky vlastně soběstačné a momentálně to prostě nejde. Jo. Ono ty věci souvisí s úřadama, s územníma plánama, jo, s ekonomikou, jo, prostě a ještě strach lidí, jo, protože lidi samozřejmě mají neustále strach, jo, prostě jestli ty úroky zase nepůjdou nahoru, jestli ta válka na Ukrajině zůstane v takové podobě, jaké je, takže vlastně je tady strach těch lidí prostě v uvozovkách investovat do toho nového bydlení, ale je třeba tomu právě této chvíli pomoct, jo, že prostě bychom si všichni měli sednout, to znamená úředníci, samospráva, developeri, investoři a říct prostě, jak tomu jít naproti. Aby vlastně těm lidem jsme umožnili bydlení 21. století, protože já říkám, když se mě ptám, co tomu trhu chybí, já říkám, že tomu trhu chybí kvalitní a dostupné bydlení.
A jak vidíš teďka ty radnice, protože jestli to má někdo pevně v rukou, tak by to měly být radnice minimálně těch ORPček, ale i těch menších obcí a ty by měly vlastně hledat ty příležitosti, budovat nějaké, řekněme, zastavitelné zóny, územními plány, měly by být přístupní, měly by s těmi občany vlastně vytvářet ty podmínky pro to. Jak to vidíš teďka? A třeba srovnejme i Břeclavsko, srovnejme i třeba to zahraničí. Jako takhle, situace v těch samosprávách je taková, že mám jedy chvíli vlastně nechuť to vlastně skončit, být jako investor, protože samozřejmě kromě radní kanceláře jsou vlastně investor, developer a musím říct, že je to nadlidské úsilí dneska cokoliv vyřídit. Dneska, abyste měli představu, stavební povolení vyřizuju 3, 5, 10 let. Jo, nedokážete vůbec predikovat, prostě kdy to bude dostavěné, jaká bude cena tady toho projektu. A samozřejmě to všechno můžou vlastně ovlivnit úředníci, protože žijeme v oblasti, kde vlastně je UNESCO, kde jsou památkáři a díky tady těmto objektivním faktorům prostě ty povolení trvají mnohonásobně díl než někde jinde. Sice ty věci nemají logiku, protože já když samozřejmě s těma úředníkama jednám, tak oni na 4 formáty a 4 napíšou, proč to nejde. Jo, prostě a furt říkají, to nejde, prostě než aby jsme našli cestu, aby vlastně obě dvě strany byly spokojené a vlastně ve finále nejvíc za to trpí ten klient a to je ten, co kupuje tu nemovitost. Jo, prostě kdyby se tyhle procesy zrychlili, zefektivnili, tak prostě ono je spočítané, že vlastně rok procesů se prodraží stavba o 1500 korun, jo, což je prostě spočítané ekonomii. A to jsou věci, které se nezmění, nemůžeme jít kopředu. A za mě ta situace je čím dál horší. Čím dál víc jsme svazovaní, čím dál víc musíte mít různých potvrzení, různých věcí. Jo, a strašně mi si přál, teďka od 1.7. platí nový stavební zákon, který samozřejmě nikdo neví, jak bude fungovat. Všichni mi říkají, dojdi až po novém roce, ať se s tím seznámíme, prováděcí vyhlášky. Nikdo neví, takže teďka, když to zhrnu, teď prostě se nic dít nebude. Teďka je takové období, že si všimnete, že vlastně v okrese Břeclav je strašně málo staveb. A když se bavím s kamarádami, investorem, developerem, všichni ty projekty s těmi, kteří nás tady mají v šuplíku, ale mají strach. Já jsem teďka vlastně, protože v Senátu jsme se o tom intenzivně bavili a teď se otevřela ta diskuze právě, jak bude platit, jak bude fungovat od 1.7. a mám rozporuplné informace se stavebních úřadů, tak všichni nám radili na stavebních úřadech, nasypte nám to teďka hned, co máte připravený, jo, protože pak nevíme, jak to bude. Taky nějaké projekty teď předkládal nebo tvoji partneři předkládali nějaké projekty na poslední chvíli? Přesně tak, protože samozřejmě nikdo neví, co bude, protože už máme indicie, že prostě podle nového zákona od toho 1.7., že se k tomu dostanou až po novém roce, že prostě teďka prováděcí vyhlášky, jak se pochopí, metodické pokyny, jo, takže samozřejmě ty úřady budou tak zavolené, že si nedokážu představit, že by prostě se ty věci zrychlily. Takže za mě si myslím, že to bude ta situace ještě horší, že se nic nezrychlí, že stavět se bude méně a samozřejmě potom z toho automaticky vyplývá, že ceny nemovitosti musí nahoru. Jo, protože hodně lidí se mě ptá, jestli ceny budou dolů, já říkám, ceny dolů už nepůjdou, protože tady tolik tyto faktory, které vlastně ovlivňují, vlastně, protože samozřejmě díky evropským předpisům musí dneska budovy splňovat energetickou třídu A, jo, prostě díky novým technologiím a tak dále, tak ty ceny prostě výstavby prostě rostou. Dneska jenom jste měli představu, my když dneska stavíme, tak náklady na výstavbu metr čtverečního se pohybují mezi 50 a 60 tisíc. A to nemáte pozemek, to nemáte projekt, to nemáte úroky z banky, to nemáte svůj čas, svoje lidi. Takže prostě nedá se dneska ty věci prodávat za 70 tisíc, protože tam nemáte ani svoje režie. A kdo to umí, tak prostě klobouk dolů. Přesto všechno bych to chtěl vidět optimisticky, protože vlastně ten nový zákon má umožnit zkrátit ty lhuty a je digitalizovaný, takže když se s tím ti úředníci zžijí a začne to fungovat, jaký tam vidíš vlastně prostor, protože tohle je státní správa, že jo? A jaký tam vidíš prostor těch samospráv, že řekněme na obci je starosta, výkonný a má zájem, aby to fungovalo a v podstatě někdy starosta tobě říkají, my jsme bezmocní, tohle dělá ta státní správa. Já si to nemyslím, já jsem byl 16 let starostou a myslím si, že když starosta má zájem, tak
se to může sladit, ale jaký tam vidíš teďka vlastně v tom ten problém? Setkáváš se s tím, že ta samospráva, řekněme, je líknavá a proto i ta státní správa nefunguje úplně dostatečně dobře, anebo naopak funguje samostatně? Já díky tomu, že jsem de facto působil i ve státní správě a teďka vlastně jsem na té druhé straně barikády, tak bych si právě přál, aby jsme si jedenkrát my s těma úředníkama ty situace vyměnili, protože jsou to dva rozdílné světy. Jo? Tomu říkám úplně rozdílné, protože samozřejmě ten úředník to vidí ze svého úhlu pohledu, který prostě je mimo reálný. Jo? Prostě dneska zákon, to všichni víme, se dá pochopit 20 směry a všichni máme pravdu. Jo? Ale prostě vidím, že těm úředníkům, neříkám všem, jo, prostě chybí takový ten nadhled, pomoc tomu člověkovi, vyslechnout ho a ne u dveří říct, sem ani nechoďte, to nejde, prostě já nemám čas, jo, prostě nebo dojdete jindy, jo, prostě nebo neberou telefony, prostě vy se snažíte, prostě, aby ty věci byly správně, já jsem ten typ člověk, že se vždycky dojdu na úřad a chci se zeptat, jak to mám udělat, abyste mě to, a oni mi řeknou, no tak si to udělejte, nakreslete a dojdete. A říkám, nechtěli byste mi to říct, abychom si to usnadnili? Ne, napřed to udělejte. Jo? A je to strašně jakože smutné, všichni jsme lidi, všichni děláme chyby. Není to o tom, že prostě já neudělám chybu nebo ten úředník, ale prostě chybí mi tady ten lidský přístup. Jo, lidský přístup a když nastane chyba, tak pojďme si sednout a ne prostě říct, to nepůjde, to nejde. Jo, prostě když to zhrnu tady v tomto regionu, prakticky jak je tady to UNESCO, tak nejvíc řešíme věci s památkářama. Já vždycky říkám, a to mě určitě vlastně i lidi potvrdí, s kterýma se o tom ptám, myslím, že mám ten problém sám. Památkáři, to je stát ve státě. Památkář tam se de facto nedovoláte, když jste schůzku nejde, prostě nic nejde. Samozřejmě ještě vám věci prodražujou, vlastně de facto ty ekonomiky těch projektů se úplně vytrácí. Jo, a já bych chtěl prostě tímto ty památkáře poprosit, protože funguje to všude ve světě. Dneska, když v tom Španělsku, když to vidím, kdy jsou krásné památky a vedle toho jsou moderní stavby, prostě to jde. Jde to v Rakousku, jde to v Německu, jde to všude ve světě a my si tady hrajeme na něco, protože samozřejmě i Lichtenštejnové prostě tady předvedli nádherné věci a my chceme taky pokračovat v 21. století, aby jsme tady té společnosti něco zanechali, ale když vlastně památkáři nám nic nedovolí, protože oni radši řeknou, my to tady nechceme, tak je to prostě smutné. To je zajímavé, já jsem byl teďka nedávno v Litomyšli a asi je to zase o lidech, kteří na těch místech jsou, protože v Litomyšli, kde se teďka revitalizovalo v posledních letech celé to okolí zámku, tak tam jsou vidět krásný vlastně zachráněný historické hmoty a u toho jsou prostě úplně moderní prvky a taky to šlo. Takže je to asi jenom tím výkladem, jak si to který úředník pojme, ale myslím si, že by tam měla být nějaká samozřejmě zásadnější metodika, aby si to nemohli vykládat po své. Souhlasím, toto vidím úplně stejně a samozřejmě ještě nějaká ta odborná znalost, jo? Protože samozřejmě díky tomu, že ty úředníci prostě nejsou úplně dobře placení, já jsem zastáncem toho, že radši míň úředníků, které dobře zaplatí, protože vidíme, že všude ve světě prostě míň úředníkům a ještě ty věci víc fungují, ale prostě jsou tam jako kvalitní. Nechci tím, že máme úředníky nekvalitní, ale prostě je to prostě o tom, že třeba tyhle věci brát víc odborně a diskutovat o těch věcech. Jsou to vážní témata, protože samozřejmě víme, že ten region trpí tím, my jsme urbanisticky stísněný region, do toho CHKO, do toho památkové zóny, město mělo taky v památkové rezervaci 182 baráků, a Mikulov a já jsem s ním vždycky trošičku bojoval a hledali jsme ty zdroje. Potom jsou ještě vlastně různé dotační příležitosti. Já bych trošičku odlehčil, protože mě to zajímá, v tom Španělsku, když se pohybuješ, jakou gastronomii preferuješ, protože já vždycky, když vyjedu někam ven, tak mám rád mořské plody a tak dál. A když jsem byl naposledy v Barceloně, tak ono úplně v té nabídce denní to nebylo. Jo? Já si vždycky říkám přímořský stát, tak denně jsou to nějaký mušle, chobotnice a ono to tak úplně není. Tak jak to máš? Protože já vlastně většinu času trávím v Valencii a Valencie je hlavní město Paoli. Jo, prostě kdy tam jak prostě bydlím, tak vlastně před domem mám strašně moc restaurací, jo, prostě, takže moje takové nejoblíbenější vlastně
Paula s těma morskýma příšerama. Jo, díky tomu, že mám trošku problémy se žlučníkem, tak samozřejmě nemůžu, jak moji kamarádi, se to dávat česnek, chili a tady tyhle věci, ale španělské gastro a ještě jejich víno prostě jsou skvělé věci. Španělé prostě ten život mají nastavený úplně jinak, jak my. Vedle mě bydlí důchodkyně, která má 75 let a já jsem si v začátku vždycky myslel, že ona vždycky takovou kabelu táhla, já jsem si myslel, že chodí na nákupy a ona chodí do fitka. Dvakrát denně paní 75 letech chodí do fitka a pochopil jsem mentalitu těch Španělů, že prostě mají, podle mě jsou šťastnější. Paradoxně to, že průměrný plat mladého Španěla je 1200 euro, což je samozřejmě mnohem méně jak u nás. Mladí lidi tam mají mnohem těžší, jo, ale díky tomu slunci a moři prostě ten život vnímají jinak, jsou šťastnější, usmívavější, ale nejsou tak zodpovědní jak my. Musím říct, že naši lidi jsou strašně pracovití, jo, prostě je škoda, že tady máme tak obrovský potenciál a dokážeme si ho tady takto sami využít. Jo, a s tím souvisí, to mě teďka navedlo na to, jak je to tam s kulturou, protože já miluji v Barceloně samozřejmě Sagradu, architekturu, miluji Salvadora Dalího, já jsem člověk, který měl vždycky vztah k umění a prostě tenhle malíř mě učaroval. Navštěvuješ tam, máš to tam prochozený ve Španělsku a baví tě kultura jejich? Takhle, kultura mě baví, mají strašně moc vlastně kulturních akcí. To je úplně jakože neskutečnou. Já sám se vždycky dívám, protože vlastně Valencie patří do oblasti Katalánska a oni mají ještě svůj vlastní svátky, které nejsou ve španělském kalendáři, tak já jsem vždycky překvapený, že nejsou otevřené obchody, že se tam prostě slaví, jo, prostě užívají si a je to neskutečné na těch plážích, jo, prostě jak jsou ty lidi v těch městech, přál bych to každému, doste nebyl ve Valencii. No potom je všechno zítra teda, že? Ano, jo, prostě ano, a ta práce je potom zítra, protože oni když samozřejmě furt oslavujou, furt jsou na těch kávách, furt popijí, tak prostě oni to mají tak, že oni chcou žít dnes, chcou být usmívaví, chcou být šťastní, jo, prostě a mají ty hodnoty nastavené jinak a podle mě nejsou v takovém stresu, jak jsme my, jo, to je jenom takovou perličku, mi se teďka pokazil kotel, ne, a teďka jakože se dopravíme s opravářem, když by to došlo opravit, než neteče teplá voda. A on říká, no, jestli jste nevytopili sousedy, tak mi dojdeme za 2 měsíce. Jo. A hotovo. Prostě nic se neděje. Nic se neděje. Jo, no je to zajímavé, já se ještě k tomu Španělsku vrátím, protože to je skutečně na dlouhou debatu a rád si o tom s tebou povídám, ale tak bych se vrátil trošku k tomu Břeclavsku. Tady přece jenom vnímáš ten urbanistický rozvoj, já tady mám pár poznámek, rozvoj města regionu, výstava nové čtvrti na Valtické, modernizace dopravního uzlu, to všechno má vliv na tu tvoji práci, očekáváš vlastně nějaký přínosy rozvoje toho regionu, rozvoje toho kraje, že to přinese vlastně ty benefity? Já totiž říkám, že třeba město Břeclav má jeden z největších potenciálů z měst vůbec v České republice, protože doopravdy je na křižovatce 3 států, je na křižovatce dálnic, jo, prostě kousek do letiště. Potom jsem si i Lichtenštejnové asi ty věci stavili tady, protože už oni věděli, že tady asi jsou ty správné místa. A samozřejmě díky tomu, že už dneska vidíme na obchvat Břeclavy, který by měl v brzké době najít na obchvat Michulova, věřím, že prostě se jedenkrát dodělá dálnice Brno-Vídeň, tak prostě vidím, že tyhle věci strašně by pomohly tady tomuto regionu. Jo, tento region má vlastně za mě ještě obrovský potenciál, ale který my si musíme vytěžit, protože ty lidi, oni když sem dojedou a projdou se Břeclavy a zjistí, že tady po 6. hodině nikoho nepotkají, že tady není žádná pořádná restaurace, že tady prostě jsou 2 hotely, jo, prostě tak ten člověk prostě mě říkal, proč, co by tady dělal. Já když sem zvu svoje klienty prostě zahraničí nebo tak, tak prostě samozřejmě je tady, musíme vzít do Mikulova, musíme vzít do Lednice, do Valtice, do Hlovce, abych prostě jim ukázal, jak je tady krásně. Takže máme všichni na všem pracovat a samozřejmě to je přesně o tom, že my si s těma starostama musíme říct, co vlastně chceme, jaký můžeme pomoct jedna strana, druhá, ale samozřejmě všechno v životě o naslouchání. Jo, prostě a samozřejmě, když my říkáme, co by se mělo změnit, nebo jak to vidíme, a ta druhá strana prostě si řekne, no, tak my to vidíme po svém, tak nikdy nemůžeme najít jakože tady do tohoto střetu. Protože máme, no, říkají jsme realitáci, máme jednu obrovskou výhodu, že my jsme ti, kteří jsme v tom terénu, my jsme ti, kteří jednáme s těma lidma a my jsme ti, kteří naslouchají. A každý se mě ptá, jak ty projekty stavíš nebo jak je vymýšlíš. Já říkám úplně jednoduše. Já poslouchám lidi, co chcou.
jaké chcou byty, jaké chcou pozemky, kde chcou. A já naslouchám ty lidi a potom ty věci stavím. A proto mi se ty věci tak dobře prodávají a proto ty dobře tak věci fungují, protože dělám jenom pouze to, že je naslouchám. A to mě připomnělo, už leta jsme se bavili o tvojem krásném projektu, který měl připomenout Aničku Procházkovou, legendární starostku Břeclavi, když si myslím, že to fungovalo velmi dobře, to bylo, to na ní rád vzpomínám, byla to kamarádka. Jak to vypadá s tím tvojím projektem? Tak projekt musím, zrovna dneska jsem byl u pana starosty, dneska jsem zrovna pana starostu informoval Břeclavi. Ten projekt vlastně začínáme takovou, jak bych řekl, ozelení stěním, vlastně takovou přípravnou, kde vlastně jsem požádal své obchodní partnery Moravské naftové doly a firmu Plus, který vlastně to se mnou budou financovat. Takže de facto dneska jsem panovi starostovi vlastně slavnostně oznámil, že vlastně začínáme takovou to první částí. Jo, prostě samozřejmě Břeclav díky tomu, že prostě nemá náměstí, to si můžeme říct, jo, tak já jsem to bral tak, že by bylo dobré, prostě mi aspoň, že to před městským úřadem, je to před kostelem, jo, máme krásně opravené kino Břeclavě, že aby jsme prostě začali aspoň tady nějakým malým kouskem, jo, prostě mi podnikatele říct, že prostě my tady městu dáme dar, jo, prostě na který my jsme museli vydělat, že to je prostě takový nějaký vstřícná cesta, že prostě vnímáme, že prostě podnikatelé a města by měly spolu fungovat. Mm-hmm. Jo. Já jsem možná trošku postižený, a když jsem byl starostou v Mikulově, tak jsem byl postižený různými nápady a mnohdy mě to bylo vyčítáno. A já když jdu přes Břeclav, tak mě taky napadají různé nápady a vždycky si říkám třeba to území kolem zámku, že tam bych se vyřádil s nějakými rekreačními prostorami a tak dál. A zámek, to je téma samostatné. Tady vlastně vidíš nějaký prostor. Třeba mě napadá teď vlastně dlouhodobě zanedbávaný v Ránu Hmlín a teď se tam angažuješ, to si myslím, to přinese příležitosti k bydlení v Břeclavě? Jo, jako co se týče Vránova Mlýna, tak prostě taky bych to viděl, je to vlastně po dlouhé době první výstavba moderních bytů, vlastně všechny byty budou v energetické třídě A, je to vlastně u zámku, u vody, já sám všechny svoje projekty stavím prostě u zámku, u vody s výhledem, teď cítím nějakou energii a je to super, že vlastně i vedle vlastně už se začínají věci opravovat a doopravdy Břeclavský zámek je to, co netrápí jenom mě, ale všechny lidi 30 let, teďka se aspoň tam vlastně dělají slavnosti, jo, prostě a je Břeclavské téma, jsme prostě na to měli vlastně debatu, naslouchal jsem prostě různé názory, samozřejmě každý to můžeme prostě vidět jinak, samozřejmě to o ekonomice, ale bych to řekl, že je to asi takové za mě jedno z nejslabších míst Břeclavy, že kdyby ten zámek měl naše potenciální využití, já si dokážu představit, jakým já bych šel vlastně jakože směrem, tak si myslím, že by to tomu Břeclavi určitě jakože pomohlo. Samozřejmě, jak vždycky říkám, vždycky památkáři vždycky ovlivní, jo, prostě jak všechny věci budou, protože samozřejmě památkáři vám ovlivní ekonomiku, výstavbu a další věci, takže je to vlastně ta diskuze, co a jak by věci měly být. Jo. Takže já jsem zastáncem určitě Břeclavský zámek, udělat prostě projekt s podnikateli, jo, prostě město, aby samozřejmě v rámci svých kompetencí prostě dohlídlo, aby ty stavební povolení a všechny věci byly co nejrychlejší. A já zase odskočím do toho Španělska, protože jsem si všiml, a známe se dlouho a potkáváme se, že vždycky, když už jsi tady unavený, tak pak odejdeš do Španělska a vrátíš se úplně boživený, úplně jiný člověk. Tam ti to jako asi působí blahodárně na fyziku, na nervovou soustavu a na všechno. Já jako musím říct, že já teda do Španělska jezdím autem, jo, takže 2600 kilometrů prostě. Ale musím říct, že 2600 km právě člověk se dívá vlevo, vpravo a jedu po těch dálnicích a musím teda konstatovat, že je to strašně smutné, jako že doopravdy v Česku ty dálnice jsou, bych řekl, úplně v nejhorším stavu. Jo, prostě je to, prostě vždycky mě to líto, že prostě projedu Španělskem, kde se zadániční známka neplatí, jo, takže vlastně je to zdarma a ta dálnice je lepší jak v Česku a funguje. Ve Francii jsou jakože jako mýta, kde se samozřejmě za to člověk musí zaplatit. A je to prostě o tom, že prostě bychom si ty věci tak nějak měli, jak bych řekl, víc tady uvědomovat, aby jsme prostě si to víc toho života nějakým způsobem užívali. Jo? A je to takové jakože smutné, jo, když vlastně sousedí si tady navzájem na sebe, jak bych řekl,
dávají občanské upozornění, jo, nebo nechcou sousedovi něco povolit. Jo, prostě věci, já teďka bojuju s jednou sousedkou a ta prostě se odvolává, už nevím proti čemu, jo, prostě, že už ani neexistuje, jo, a samozřejmě stavební úřad prostě to furt musí, jak se říká, akceptovat ty námitky, takže prostě jsou věci. A já právě, když jdu do toho Španělska, já tam každý den chodím 13 km kolem pláže a prostě přemýšlím, jak ty věci tady v Česku vylepšit, dojedu. Teď jsem se po měsíci vrátil, tak jsou ještě plný sil. Otázka, jestli mi to vydrží ještě týden nebo 14 dnů, protože teďka pracuji 14 hodin denně, zažívám tady ty problémy, jo, prostě v úřadech se nic nezměnilo, teďka všichni říkají, jak nic nejde, jo, prostě. A je to prostě, je to takové jakože smutné, že člověk by chtěl dávat do toho tu energii, dávat toho síly, dávat do toho kamarády, peníze, přátelé a prostě, jak bych řekl, ta společnost, prostě to je, když do zdi. Že nikdo prostě, ne, že by to ani neocenil, ale prostě neřekl, tak Roberte, pojďme si tady sednout ke stolu a pojďme tady ten problém teda s památkářama asi prostě říct, jo, protože já jsem zastánce, já památky podporuju, já jsem ten, který prostě památky chrání, chrání přírodu. Jo, prostě, ale musíme, žijeme tady na jedné planetě, musíme najít nějakou oboustrannou cestu, jak bychom prostě se mohli rozvíjet a nemůžeme tady říct jenom tohle nejde, tady nemůžeme stavět, prostě, protože jinak ty věci se nepuhnou lepšině. Jo, a to souvisí samozřejmě i s kulturou a já vím, že a my se často potkáváme na kulturních akcích a naposledy jsme se viděli na Kraugecovi v Mikulově a na koncertu, úžasném koncertu Laca Decio a ty nejenom, že na kulturou žiješ a chodíš, ale podporuješ jako sponzorský, takže jaký k tomu máš vztah té kultuře? Jako kultura, protože samozřejmě tady žijeme vlastně v krásném prostředí zámků. Prostě máme tady neskutečné energii, prostě máme tady lidi, sem jezdí, jo, a teď, když jsem byl na koncertu Laca Decio, který má 86 let, a viděl jsem člověka v 86 letech, který si vykládá vtipy o ženách, který je plný energie, který prostě srší, tak jsem říkal, je třeba prostě ten život, jak bych řekl, si trošku víc užívat, nezabývat se těmato věcma a podporovat tady tyhle umělce, jo, prostě člověky, kteří to pořádají, protože samozřejmě všechny to stojí čas. Já musím říct, že hodně část svého zisku vlastně dávám na podporu kultury, sportu, protože je třeba tady ty věci podporovat, protože samozřejmě město nemůže všechno nějakým způsobem jakože zafinancovávat, ale samozřejmě, abychom my mohli ty peníze, my podnikatele dávat, tak prostě nám někdo musí naslouchat a když věci chceme dělat v rámci zákona, tak aby prostě řekl, tak pojďte si sednout a samozřejmě potom je to o tom, že ty peníze, které bych mohl vydělat, skončí v bankách, jo? Protože samozřejmě dneska, abyste měli představu, úrokové sazby u dolarských projektů se pohybují kolem 8%. Jo, a samozřejmě čím díl vlastně to financujete bankou, tím je jenom spokojená banka. A samozřejmě, když by ušetřil pár milionů korun, tak to zase může dát na podporu vlastně tady kultury a sportu. Jo, takže, a doopravdy žijeme tady v strašně krásném prostředí. Já jsem taky v životě měl tendenci otevírat realitní kanceláře v Praze a Bratislavě a mám jednoho významného klienta, který samozřejmě neznamený z našeho regionu a říkal, tady buď, tady si udělej to svoje zázemí, protože my co prostě máme peníze, my chceme být tady. A musím říct, že se tomu vděčný, protože doopravdy tady ty lidi žijou a jsou tady všichni spokojení a strašně moc investorů z celé republiky, prostě dřív to bylo i z Izraele, nakupovali prostě v Mikulově, já prostě mám většinu klientů, mám vlastně z celého světa, teď se ta situace samozřejmě trošku mění, jo, prostě je to způsobenou tady tou válkou, tou ekonomikou, ale prostě furt žijeme v oblasti, která by řekl po Praze a Krumlově jedna z nenaštěvovanějších a kde ty lidi chcou být. Jo, ale napadá mě u toho, že vlastně, tak jak říkáš, že zdroje, které generuješ, tak bys rád využíval také na tu podporu, ale tam očekáváš nějaké partnerství, že jo? Jak to funguje vlastně, nebo co bys očekával od těch radnic, jak by měli s těmi investory, a to nejsou jenom developeři, jo? Ale jak by to mělo fungovat? Máš tam nějaké očekávání? Ano, takhle, mám samozřejmě očekávání, všechny očekávání mám prostě samozřejmě, protože samozřejmě všichni žijeme v právním státě, vlastně řídíme se nějakýma zákonama, ale samozřejmě očekávám to, že když prostě dám na úřad nějaké stavební povolení a o jeden den prostě ne mojí vinou propadne mě lhůta, že ten úředník řekne a teď 50 razítek znovu, jo prostě a samozřejmě já všem rozumím, ale prostě žijem v nějaké lidské době, kdy prostě ty věci já za ně nemůžu, protože samozřejmě dneska, když vy
jako podnikatel musíte všecko objet, jo, prostě zařídit a samozřejmě ty úředníci mají právo na dovolené, jo, prostě samozřejmě fungujeme přes datové schránky, ale ty věci úplně tak nefungují. A teďka jsem byl na jedné konferenci, vlastně teďka nejlepší státní správa v Evropě je ve Estonsku. Jo, já jsem byl z toho sám překvapený. Ve Estonsku je stavební povolení do 3 měsíců. Tam je to o tom, že úředník tebe informuje, jaký probíhá stav řízení, co máš doložit a prostě jak se vyvíjí tvůj přítah, příběh. Jo, což je pro mě úplně neskutečné, že by mě, protože teďka to funguje tak, že já musím furt chodit za tím úředníkem, jako, a on dneska říká, já tady mám tady tu složku a vy se dostanete tady na řadu a teďka on nabistil lhůtu, tak vám něco napíše, abyste doložil to, jo, prostě a potom se dostanete do té souvislosti, potom řeknu, no tak to celé to předělejte, protože nám se to nelíbí, jo, a prostě chtělo by to doopravdy, jak bych řekl, začít od těch malých kroužků, když si prostě sednout levá a pravá strana a říct si jenom tady ty svoje názory. Byl bych strašně rád, kdyby to byli i ty úředníci, protože já jsem byl ten úředník a já vím, jak ta samospráva, státní správa funguje, já vím, jak jsem ty věci vnímám, já vím, jak je vnímali moji vlastně kolegové a prostě musí se to změnit, jo? Protože samozřejmě já jsem tam byl a vidím to z obou dvou stran a prostě musí nastat takové jiné myšlení vlastně v tom, že prostě ty věci by měly být racionální a splnitelné. No, přesně, splnitelné věci, racionální. Já jsem třeba, a teďka směřuju k podpořem bydlení pro mladé, anebo pro všechny, protože já jsem se snažil nikdy nerozlišovat úplně starý, mladý, ale když jsme hledali ty cesty, tak jedna z cest, která se nám nabízela, bylo družstevní bydlení. A teďka občané samozřejmě mě tlačili do toho, že máš nějaké pozemky, starosto, tak nám je dej zadarmo a my si tam postavíme něco. A já jsem vždycky říkal, ne, my si uděláme nějaký společný projekt, družstevní, my vložíme ty pozemky do toho družstevního balíku v místě a čase za cenu obvyklou, abychom nekrátili ty ostatní občany, kteří se na to nepodílejí a vlastně budeme se na tom nějakým způsobem společně podílet. Takže vidíš to jako cestu třeba tady ty družstevní projekty, nebo jakou cestou se dobereme k tomu, aby ti mladí se mohli uspokojit a postavit si nějaké bydlení dostupné? Když to nějakým způsobem zhrnu, tak mladí dneska de facto mají dvě nějaké podpory bydlení, jo? Že vlastně mladí do 36 let, že jim stačí vlastně 10% spolúčast, co samozřejmě při bytě za 5 milionů, ne furt 500 tisíc korun, co většinou nemají. A nebo teďka vlastně ta nová výzva opravdu po babice, kdy lidi vlastně dostanou 1 000 000 korun, ale musí mít ten dům, že? Takže to je toto. Takže dneska pro ty mladé, když to zhrnu, je bydlení nedostupné. Jo, je to strašně smutné, jo, prostě když to člověk takto přebere, tak 20% lidí je schopno z mladých, když pomůžou rodiče koupit si vlastní bydlení, 80% lidí v pronájmu. A samozřejmě to má za následek to, že ceny nájmů rostou, nájmy už dokonce ani nejsou, my ty nájmy máme vlastně pronajaté do 1-2 dnů, jo, protože ty lidi nemají kde bydlet. Jo. Protože ono to samozřejmě oni jsou mladí, staří, lidi se rozvádí, stěhují se a prostě díky tomu, že se několik let tady nestaví, ono se dopravdy nestaví, jo, prostě tak ty lidi nemají kam bydlet. A teďka samozřejmě ještě hodně lidí se začíná sem stěhovat ze Slovenska, jo, prostě i z Rakouska, jo, prostě já vidím, jak ty ceny nájmů prostě rostou, de facto my se blížíme skoro ceny nájmů vlastně Brně, jo, protože denně vlastně nefunguje trh, nefunguje nabídka, poptávka. Teď se tady chystá pár projektů, teďka vláda schválila, že dá na podporu bydlení 12 miliard do roku 2030, já si něco spočítám, a vzniknou 2,5 tisíce bytů v celé republice. Buďme za ní rádi, ale to nám nevyřeší, co a jak. Takže samozřejmě je to o tom, že ty města totiž nemají ty manažery a nemají ty lidi, aby tenhle proces podle mě zvládli. Jo. Protože já když vidím ty úředníky, prostě jak jsou zaprvé zahlcení, jak uvažujou, tak prostě by muselo vzniknout úplně nějaké nové oddělení, které si myslím, že by bylo správné, aby se vytipovaly ty pozemky. Samozřejmě potom nesmí trvat změna územního plánu 5 až 10 let. To je největší bolest tady této republiky, že územní plán prostě tady trvá nekonečno. Vy nevíte, jo, prostě banka se vás zeptá, kdy ty peníze vrátíte. Já říkám, no já nevím.
Jo, protože když dokážete prostě tady říct, kdy bude tady změna územního plánu, jo, prostě ona i když je, tak znamená další změna, nebo se někdo odvolá, takže z roku jsou 2, 3, 4, ty jako starosta určitě víš, o čem mluvím, že? 7 let. Ne? Jo, prostě a ty když něco koupíš a si myslíš za 2 roky a 7 let, prostě tak to ti samozřejmě ukrajuje z tvého zisku. Jo, takže určitě toto je cesta, která musí nastat, protože potom se nastane to, že mladí budou odcházet do zahraničí, kdy vlastně takové to prostě problémy jako taky mají, jo, prostě, ale je to tam prostě lepší nastavené, že ten stát třeba v Rakousku je regulované nájemné od státu, kde vlastně i ve Vídni prostě bytek je v centru Vídně bydlíte za 30 tisíc. To je nepředstavitelné, že byste v Brně nebo v Praze bydleli v nádherném bytě za 30 tisíc. A ty věci nejsou, ale je to přesně o tom, že de facto to město, ta obec se stává prostě investorem, ale to je prostě, vy musíte jedenkrát začít a mezi tím uběhne 3 až 5 let. Když půjde dobře. A není to určitou neochotou. Já jednak přemýšlím nad dvěma věcma a dlouho už nad tím přemýšlím a dokonce i se ptám lidí na MMR, jak to vidí, že když vezmu bilanci, tak v podstatě nám obyvatel nepřibývá, jako rozhodně ne tuzemských, pokud nepočítáme s nějakou migrací. A prakticky ty lidé doposud někde bydleli, nerodí se víc dětí, než umírá. Takže bych řekl, že ta bilance by mohla být jakoby srovnaná a pořád nám roste ten nedostatek bytů. A není to třeba určitou neochotou se stěhovat jinam, kde ty byty jsou, třeba v menších obcích a kde by mohla ten prostor být pro ty lidi, anebo je to prostě něčím jiným, co nemáme zanalizovaný? Jedna věc, co teda nastala na tomto trhu, je to, že máme tady strašně nových lidí z Ukrajiny. Jo, a tady tyhle lidi, kteří prostě jsou 100 000 v naší republice, prostě musí někdy začít, neměli na ně jsme připravené bydlení, protože to nikdo nečekal, že bude válka. A tyhle lidi vlastně vyplnili ty maličké díry, které tady jsou. Jo, takže vlastně je problém, když ty lidi umírají a z té Ukrajiny prostě ty lidi sem prostě tady jsou. Oni dřív bydleli na ubytovnách prostě různě a samozřejmě už nechcou bydlet na ubytovnách. Jo, už jsou prostě bydlet jak prostě lidi v bytech, začínají tady jakože, jak bych řekl, pracovat, jo, prostě tak dále, tak jsou bydlet kulturně. A ty právě tyhle lidi vlastně vzali tady těm mladým ty možnosti a díky tomu se aj ty ceny nájmu takhle zvýšily. Jo, tak je to jedna z možností. A teď samozřejmě já bych nechtěl, aby to vyznělo, že nám Ukrajina zebrala byty, protože ne, takhle, ten problém byl i předtím. Ne, ano, ten samozřejmě, ale já říkám, že je to vlastně tím, že vlastně tady najednou prostě ty byty, co byly volné, co by vlastně tady tyhle mladí mohli mít, tak prostě A nové nevznikají. A nové vznikají. A tam říkám, to je přesně ono, že ty nové byty jakože nevznikají, jo, prostě, a je to prostě o tom, že se jedenkrát musí začít, aby jsme prostě začali stavět. No. Jo. Vidím, že se nenudíš, jak si to tady povídáme. Máš vůbec čas na nějaké koníčky, nějaký sport, kolo nebo něco? Já když si potřebuji vyvětrat, vyfoukat hlavu, tak jedu na kole na pivo. Občas mě kritizují, jestli chodím zpátky pěšky, ale to bych nerozebíral teď. Ale jestli máš vůbec nějaký prostor na nějaký relax? Toho času je velmi, velmi málo, proto vlastně jediný takový můj největší relax je chůze. Když samozřejmě člověk chodí, já teda každý den chodím 10 km a když dojedu 10 večer v práci, tak mě prostě najdou lidi vidět v parku. Jo, prostě to ne, že bych byl, jak bych řekl, nějaký, ne že vyšinutý, ale že prostě potřebuju to prostě vychodit, tady ty myšlenky a tady tyhle věci. A samozřejmě mám hodně rád kamarádů golfistů, tak samozřejmě, když je čas, jezdí na golf, strašně by si přál, aby v Mikulově vyrostlo golfové hřiště, to je můj jeden z takových, z takových těch snů, jo, kterým se snažím prostě, protože samozřejmě tady tyhle jako to golfové hřiště by zas tento region prostě povzneslo strašně vysoko. Jo. Prostě my tady máme dobrý takový potenciál a takové možnosti, že ty lidi si to ani neuvědomují. Protože jak mám ty radní kanceláře v jiných městech, tak to prostě vidím. A proto vlastně tady v tomto regionu jsou vlastně ty nejdražší nemovitosti, protože když se mi dojde z Ostravy nebo odjinud, tak prostě se mu tady líbí, protože máme tady slunce, máme tady víno, jo, prostě a další věci, které tady chcou být. Těch témat by bylo ještě hodně. Já ti děkuju, že jsme se takhle mohli potkat. Zbytek si třeba dopovíme někde u piva a jsem rád, že jsme se mohli tady taky popovídat. Taky jsem rád, že jsem mohl něco povykládat, co tady v okrese prostě máme a co bychom mohli zlepšit. Takže děkuju.